tak stane, víš čo? A teďka počkej. Bohužel. Přiletí na záchraně, ne? Černé perle? Čo teďka jo? Tady teďka si k němu postaví. Teďka vystřelí tady dělama. Hulk odletí. Superman se zatím tady vole nastartuje. Hulk vole úplně v zemi. Počkej, spadla mi černá perla, čekaj spadla. Takže mezi tím vole se nasejá. Počkej, musím poskládat Krakena. Já nemám vyhodil tebe. Teď se tady nasere mezi tím, vole. Počkej, záchranný člun mi ještě chybí, vole. Ty. Tak jo, vole, teďka, vole. Hulk tady zatím leží, jo, teďka na něho spadl ještě kus baráků, ten je úplně vyřízený. A Superman se mu tady směje, vole. Debil, jo. A mezi tím vole tady Jack Sparrow. Kurva, jo, vychlastal jsem flašku domů, vole. Ty pičo, jo. Vypustí Krakena. Počkej, vypustí Krakena, vole. A Jack Sparrow. Pičo, chobotnice, děvka, vole. Mrtko, pičo. Trefil jsi mě do oka, drž naopak. Trefil jsi mě do oka, ty pičouzená, vole. To máš za co ty debile. Smrdí ti slamy, píčo. Vypustí koráb. Můj rýpák. Netrefil jsi mě, debile. Přijede, teďka tady přijede Supermanový plášť a nasaje to do toho lodního šroubu, víš co má černá perla? A tak ho úplně táhne Superman, kurva, pust mě, debile, pust mě, vole. Kraken tady furt žere, a Hulk úplně, teďka úplně. Jsem zpět. Jde? Teď ho čapne za nohu. Roztočí ho, vole. A je po něm, vole. Počka, jde. Chytí se za ruku. Výborná práce, Jack, pičo. Debile, vole. Vrať ho. To je konec, vole, už. Co byste chtěli?